Jdeme kousnout teda. Dobré, ty vole, doufám, že už jenom no, podpizilu. Jak ti chutnal koláč, Lukáši? Dobré. Teď už to je co 3 kiláky. Fotíš ty vole a ty mi na to odpovídá. Řekni nám do kamery, jaký je to. Dneska druhý trénink. Dobrý. Dobrý koláč. Kde to je 3, ne? Na Šamalku a pak 3 ze Šamalky. Na Bedřichov. 6 bych řekl. Chcete něco vzkázat Vanďáku někdo? Radši asi na Janě, ne? Počkej, my se snažíme potrénovat. Ale ne na ně, my se snažíme na sezónu.